Nyní programu můžeme začít s importováním modelů. Otevřeme složku. Takový model může být importován v nejrůznějších datových formátech, jako je STL, Stepco, Object nebo IGES. Já jsem si pro ukázku vytvořil STL model oběžného kola turbodmychadla. Musím vybrat model. Otevřu a tady je. V pravé části obrazovky na panelu můžeme vidět některé základní informace o tomto modelu, ať už je to informace o pozice, o polygonální síti nebo o objemu. K nějaké efektivní manipulaci s vloženým objektem přepneme v horní části obrazovky kartu Tools a vybereme možnost Interactive Translation. Nyní můžeme objekt posouvat tažením ukazatelů, některé z os, a nebo můžeme použít některou z rovin. Zavřeme. Pokud chceme používat nějaké přesnější zadávání, můžeme použít pouze Translate, kde zadáváme přímo číselné hodnoty, ať už v relativním nebo v absolutním souřadném systému. Dáme například posunutí objektu do počátku, použijeme, potvrdíme. Podobně tak vedlejší funkce Interactive Rotate působí pro možnosti libovolné rotace s objektem, zobrazí sféru kolem tělesa a tažením některé křivek můžeme rotovat náš model. Podobně tak, pokud chceme zadávat přesné souřadnice, využijeme funkci pouze Rotate, kde můžeme zadávat přesné číselné souřadnice nebo uhy natočení. Potvrdíme volbu 90 stupňů, 180 stupňů. Potvrdíme. Volbu vrátíme zpět. Původní pozice. Ukážeme si další užitečné funkce, které se nacházejí v kartě View. Přepneme. Kliknutím na stínovanou kostku můžeme zobrazit nebo vypnout stínování tělesa. Dalším rozkliknutím můžeme zobrazit různé pohledy, jako polygonální síť, transparentní pohled nebo zobrazení jenom kontury. Vrátíme zpět do původní konfigurace. Další funkcí hned vedle je funkce přepínání pohledu kamery, můžeme přepínat zhora, ze stran, ze zdola a podobně. Vedlejší funkce kombinuje různé pohledy dohromady, nadhled, pohled tělesa, všechny pohledy se samozřejmě dají realizovat tažením myši. Další užitečnou věcí je pravítko, které můžeme v případě potřeby vypnout a znovu vrátit funkci ruler. Stejně tak můžeme zobrazit nebo vypnout souřadný systém. Ukážeme si další funkce v kartě Tools. Software Magix umožňuje mimo importu těles také vytváření pomocí funkce Create. Jedná se především o primitivní tělesa typu sféra, toroid, válec a podobně. Pro ukázku si vybereme box. Zde můžeme zadávat rozměry vytvářeného tělesa. 80 mm. Můžeme také vybírat jejich pozici, jejich umístění, konkrétně pozici středu. Výběr. Generoval se nám kvádr. S takto vytvořeným modelem můžeme pracovat podobně jako s importovaným tělesem. Vrátíme zpět volbu. Začnu si model
běžného kola. Pro ukázku vytvořím ještě jeden objekt, tentokrát třeba válec, a zadáme nějaké menší rozměry. Volbu. Vidím, že běžné kolo je v poměru k válci těrné. Posunu ho do strany, aby překáželo pohledem. Mohu zrovna ukázat další funkci, rescale, která v případě potřeby zvětší těleso, ať už v určitém měřítku nebo určitý počet milimetrů. Ukážu nejprve měřítku, jdeme tomu 3x zvětšení, uniform rescale ve všech rozměrech stejné měřítko a potvrdím volbu. Vrátím zpět a ukážu znovu zvětšení tělesa. Tentokrát přírůstek zadám v milimetrech. Potvrdím. Tak to bychom měli. Výběr součástí učiním tažením přes součást. Tečka zazelená, těleso je vybrané. Vrátím se zpět do pravého panelu, pravé části obrazovky. Skryj záložky, které nepotřebuju, view pages se tím ponechám. Přepnu se do listu součástí. Zde jsou vyobrazeny všechny součásti, které mám během procesu k dispozici. Tím si mohu označit běžné kolo. Opět zelená. Dalšími funkcemi mohou být sdílené ovládání součástí. Zaškrtnu si oba dva díly. Použiju pro ukázku interaktivní posuv. Mohu posouvat oba díly zaráz v libovolném směru. Další užitečná funkce je zneviditelnění dílu, kdy posouvám tedy jenom s dílem, který mi zbyl. Stále viditelný na obrazovce, funkci zavřu a použiju duplikace. Zadáním počtu do příslušného políčka vytvořím určitý počet kopií. V rozšířených nastaveních můžu určovat velikost pole nebo rozestavení tady těchto kopií. Dáme hodnotu. Řekněme, že chceme všechny vedle sebe. A potvrdíme. Nám vytvořila 6 identických válců v předem nastaveném rozestavení. Teď je nebudeme potřebovat. Vytvoříme si, dejme tomu, jenom jednu kopii. Tak. S těmito válcemi budeme nadále pracovat. Na těchto válcích si můžeme dále ukázat možnosti řezu těles. Klepáním aktivujeme rovinu řezu. Dále potom aktivujeme samotný řez. Podařilo se. A tažením posuvníků můžeme mít jeho hloubku. Můžeme přepnout možnosti řezu na uzavřený. Můžeme ho obdobně jako otevřený posouvat. Zpět a řez zrušíme. Nyní si ukážeme v softwaru Magix funkci Hollow Part. Pro ukázku si vyberu válec nalevo.
Označím ho. Zpětím si ho pro lepší vizualizaci přímo v řezu. A použiju funkci Tools, Hollow Part, vyberu. A ten první okno slouží pro zadávání tloušťky stěn, 3 mm. Obsahuje celou řadu funkcí, celou řadu měnitelných parametrů, na které se teďka nebudeme zaměřovat. Potvrdíme volbu. Máme hezký dutý válec. Projdeme si roviny řezu. Nyní se zaměřím na válec napravo. Označím ho. Budu zabývat funkcí Hollow Part, přeskočím další funkce, jako je vytváření děr, vystouvání nějakého profilu a podobně. Podíváme se hned na funkci Structures, která nám vytvoří výplň strukturovanou. Ta opět obsahuje velké množství měnitelných parametrů, z nichž především důležitá je tloušťka stěn, 4 mm. A potvrdím. Můžu vybírat z několika typů předdefinovaných struktur, nižšího označení, nebo importovat svou vlastní strukturu. Když je struktura vybraná, vyberu velikost základní buňky, 8 mm, a volbu potvrdím. Počkám, než software vypočítá struktury. Tak, chvilku počkáme. A máme výsledek. Struktura nám hezky vyplnila objem válce. Požadovaný výsledek se dostavil. Mimo vyplnění struktury software nabízí ještě možnost doplnění o jakési dodatečné díry pro vysypání přebytečného materiálu po procesu výroby. Toho využijeme a přidáme takové otvory na spodní stranu válce. Trochu upravíme rozměry. Zvýšíme. Tak a umístíme díry na spodní stranu. Schválně umístím jednu navíc, abyste viděli, že není problém s jejich odstraněním v případě, že je umístíme na nežádoucí místo nebo že protínají strukturu kotvící ve stěně. Tak a výběr potvrdíme. Máme válec vyplněný strukturou, požadované velikosti, podíváme se přezu na výplň i obě díry. Tak, to bychom měli. Válci již nadále nebudeme potřebovat, to můžeme označit. Pravým tlačítkem rozklikneme menu a vybereme Unload Part, ne, model nechceme uložit a díl takto vymažeme. Podobnou funkci provedeme i pro druhý válec a nejprve válec musíme vybrat. Pravým tlačítkem rozklikneme, vybereme Unload Part. Ještě si ukážeme booleanovské operace. Vytvořím si pro tyto účely nějaké primitivní těleso, třeba nějaký box, dejme tomu rozměr 40. Stačí zadat jakékoliv libovolné rozměry. Potvrdíme. Kvádr se nám vytvořil. Tento kvádr ještě zduplikujeme. Vytvořím kopii.
nově vzniklý kvádr si označím a interaktivním tažením přesunu tak, aby se mi oba dva díly částečně překrývaly. Vyberu, kousek posunu. Podíváme se ze strany. No. Oba kvádry se překrývají. Oba dva vyberu. Vidím, že mám vybrané i v listu součástí. A v kartě nástrojů zvolím funkci booleanovských operací. A na výběr mám několik možností, jako je sjednocení, průnik a podobně. V rozšířených volbách potom výsledek nové součásti a její název. Ponechám defaultní volbu, vyberu, nepotřebuji zachovat tělesa a výsledkem je jediné těleso. Nyní se toto složené těleso bude chovat jako jediná součást při manipulaci. Když si rozklikneme informace o této součásti, vidíme rozměry, opět rozměry dílů, informace o polygonální síti, o objemu nově vzniklého dílu. A zde si můžeme ještě ukázat možnosti inspekčních nástrojů, nástrojů pro měření. Vybírat můžeme mezi jednotlivými tělesy, které chceme měřit. Měříme vzdálenost například mezi hranami. Vynesu kótu. Tato kóta zůstane zachována. Vyberu například ještě bodový. Toto zachovávání kód může být zvlášť výhodné například pro prezentaci, pro účely ukázky a podobně. V druhé části tutoriálu se zaměřím především na samotnou přípravu modelů pro proces výroby. V kartě Build Preparation vyberu funkci Create Scene from Modeler Scene, předefinované zařízení SLM280HL a volbu potvrdím. Tato funkce mi usadila můj model oběžného kola na platformu. Můžeme se podívat. Pro lepší manipulaci je platforma průhledná ze spodní části. Sloupky v okrajích reprezentují díry pro šrouby. Když je chci odstranit, kliknu na No Build Zones. Vrátím je zpět, nebo pokud bych chtěl se úplně zbavit platformy, zneviditelním i platformu vrátím opět zpět a vrátím se k dílu. Oběžné kolo vypadá na platformě poměrně titěrně, proto využiji funkce Rescale a kolo zvětšíme, dejme tomu 3x, neponecháme Uniform Rescale a volbu potvrdíme. Scalování nám přesunulo díl do platformy, trochu posunu, řekněme několik milimetrů nad desku, může být. A funkci zavřu. Při scalování se mi ukázalo, přiblížím, ukázal se mi červeně označený polygon, značící nějakou chybu v polygonální síti. Tuto chybu nejlépe odstraním v kartě Fix, výběrem funkce Fix Wizard, kde
si přesunu, kde mi pomocí tlačítka Update zkontroluji všechny nejrůznější chyby v polygonální síti. Vidím, že chyb je zde dost. Budu tady projíždět postupně funkce FixWizardu a sledovat počty chyb. Zde se jeví všechno v pořádku. Zde je chyba. Pokusím se automatickou opravu. Oprava se zdařila. Postupně budu pokračovat dál. Chyby v takovýchto modelech vznikají nejčastěji neuzavřenou polygonální sítí, překrývajícími se elementy a podobně. Opět vyberu automatické opravování. Vše je v pořádku. Překrývající se polygony detekují 25 chyb. Někdy je třeba opravu provést opakovaně. Pokusím se ještě jednou. Výborně, chyby jsou odstraněny. Vše se dá v pořádku. Žádné další chyby se neukázaly. Výborně, funkci můžu zavřít a pokračovat dál. Vidím, že zmizela i chyba vyznačená červeným polygonem. Tento model tedy mohu považovat za opravený a nadále s ním pracovat. Asi udělám několik kopií běžného kola. Dejme tomu 6 dalších, 7 celkově. A v rozložení kopií vybereme pro ukázku 2 v ose Y a 4 v ose X. Tak, necháme, potvrdím volbu. Tak. S takto vytvořenými modely mohu opět pracovat podobně jako v minulém případě. Označím je v kartě Part List, mohu tyto díly skrývat, znovu zviditelňovat pro případ potřeby. Opět je zviditelním. Všechny je vyberu. Díly mi teďka sahají mimo platformu, což je nežádoucí, proto vyberu v kartě Position funkci Automatic Placement. Vyberu v prvním okně vzdálenost dílů. Rozložení ponechám defaultní a volbu potvrdím. Ponecháním původního nastavení funkce mi přesunula většinu modelů ke kraji. Zkusíme ještě využít jiný způsob rozložení. Zkusíme na střed. Potvrdím volbu. A výsledek je zcela odlišný. Pro další účely poslouží nižší počet kopií oběžného kola, proto si ostatní díly zneviditelním. Ponechám si pouze jeden. Při práci s takto geometricky složitým objektem je vhodné jeho pozici na podložce optimalizovat, což provedu v kartě Position funkcí Orientation Optimizer. Přepnu se do karty Optimize, ponechám nastavení defaultní a dám optimalizovat. Takovéto nastavení se hodí například v případě, chceme-li uspořit co nejvyšší podíl podpůrného materiálu, nebo chceme ušetřit co nejvíce místa na podložce a minimalizovat tak jeho půdorys v rovině XY. Počkáme si. Je možné vidět
optimalizací se nám díl silně naklonil a mírně skryl do podložky. Takovýto díl trochu vysunu. A nyní je možné zahájit přidávání podpor. Funkci zavřu. Pro ukázku provedu celý proces ještě jednou, tentokrát na jiné kopii. Díl vyberu. Znovu otevřu funkci. A tentokrát zkusím optimalizovat s jiným nastavením. Budu měnit projekci v ose XY a výšku Z. Trochu zmenším hodnoty a nechám funkci optimalizovat. Optimalizace byla kratší a s podobným výsledkem. Díl se opět naklopil, tentokrát téměř o 90 stupňů. Při určitém nastavení je možné tažením jezdců v různých kritériích docílit změny poloh. Zkoušíme zase. A teď podařilo se. Tímto způsobem je možné měnit nastavení a na základě určitých kritérií polohu dílu či desce. Funkci zavřeme. Díl opět vysunu kousek nad platformu. Přibližně 5 mm. Může být. Funkci zavřu. A opět zneviditelný. Vyberu si další model. Tentokrát optimalizuji díl jiným způsobem než automatickým. Vyberu funkci rotovat. Zapíši úhel. Jdem 15 stupňů. Volbu potvrdím. A pro jistotu ještě vysunu těleso kousek nad podložku. Předtím, než začnu vytvářet podpůrný materiál pro tento díl, mohu si potřebu podpůrného materiálu zvizualizovat v kartě Support Generation funkcí Supported Area Preview. Defaultní úhel je nastaven na 43 stupňů. Různě naklopené plochy se mi zobrazují v nejrůznějších barvách spektra od sítě červené až po jasně žlutou. Tyto úhly však můžu měnit v jistém rozmezí. Plochy tak mění odstín barev, až barevné spektrum úplně vymizí. Vrátím volbu zpět. Spektrum barev také mohu upravovat vlastnoručně. Například pokud nechci mít kolmé plochy červené, mohu vybrat modrou barvu. Volbu potvrdím. A nyní se mi plochy téměř rovnoběžné s platformou budou jevit jako sítě modré a naopak plochy rovnoběžné s osou Z budou jasně žluté. Rotací předmětu se potom spektrum bude přizpůsobovat vybraným úhlům. Dobrá, funkce zavřeme a přistoupíme k samotnému generování podpor.
To je možné provádět několika způsoby. Nejjednodušší z nich je využitím funkce Generate Support, která nám vygeneruje automaticky podpory pod plochami, které jsou potřebné. Je to nejjednodušší způsob, avšak ne vždy optimální. Tato funkce nám vygeneruje nejrůznější bloky podpor. Mezi těmito bloky je možné přepínat v listu podpor, vybírat mezi jednotlivými typy. Dole vidíme na plánku jejich vizualizaci, jakýsi dvojrozměrný půdorys. Můžeme přepínat. Pro lepší vizualizaci můžeme stisknout 2D editování, které nám zobrazí celý plánek běžného kola. Zde můžeme vidět pozici jednotlivých bloků vůči oběžnému kolu a také dokonce editovat tyto podpory. Teď však funkci zavřeme. Nyní přestoupíme k samotné editaci těchto podpor. Nejlépe patrné to bude na blokové podpoře podpírající spodní stranu oběžného kola. To přiblížíme. Tak. V listu parametrů najdeme celou řadu nejrůznějších nastavení pro různé typy podpor, změny mezi jednotlivými podporami, jejich tloušťků, mezery mezi nimi a podobně. Například příkazem hatching můžeme měnit rozestupy mezi jednotlivými podporami. Necháme generovat. Podpory jsou více na řídko. Nebo naopak při změně na menší vzdálenost budou podpory hustší. Další například border teeth. Tímto příkazem můžeme měnit hloubku zubové mezery mezi jednotlivými podporami. Si to přiblížím. Můžeme měnit velikost spodní nebo horní mezery. Nechám generovat. A změna jde hezky vidět. Toto nastavení může být výhodné například při odstraňování zbylého prášku po výrobním procesu nebo při odstraňování, dodatečném odstraňování podpor. Vrátíme se zpět na spodní stranu. Přejdeme do karty typ podpor. Můžeme měnit, přepínat mezi jednotlivými druhy podpor, například liniové podpory, podpory typu sítě, plné objemové podpory nebo konické. U tohoto typu podpor můžeme nastavovat jejich průměr, opět horní, spodní průměr a podobně, jejich hustotu, změním vzdálenosti a nechám podpory vytvořit. Tak, příkaz mi vytvořil pěknou síť podél celého kola. A se vrátím zpátky do blokových podpor a budu pokračovat. Tak. Opět jako v minulé části, i zde můžeme využít bohatých možností vizualizace dílů, kdy si můžeme zobrazit v řezu samotný díl a posouvat se jednotlivými vrstvami.
nebo můžeme využít i možností zobrazení řezu podpor a zobrazovat si veškerý materiál v jednotlivých rovinách. A opět jako u minulých modelů můžeme zobrazit uzavřený řez nebo jej nechat volně otevřený. Tak. Vidíme hezky dovnitř celého dílu. Další užitečnou funkcí může být zobrazování všech podpor, view all support. Vypnutím této funkce docílíme zobrazování podpor pouze označených bloků. Hlavní části jednotlivé funkce se mezi sebou dají kombinovat. Například mohu využít zobrazení jednotlivých podpor řezů. Přepnu se zpátky. Trochu si potočím dílem. Výběrem jednotlivých typů podpor mohu kontrolovat, jestli jsou správně vytvořené, jestli se nepřekrývají, neobsahují chyby a podobně. Tak, dílem si trochu potočím. Mohu si vrátit zpátky zobrazení veškerých podpor. Ještě ukážu jednu zajímavou funkci. Přepnu si blok, například nějaký menší. Další užitečnou funkcí je také part projection. Je to funkce, která nám vytvoří jakýsi stín objektu vrhaného na desku. Tato funkce může být užitečná zejména pokud chceme vytvářet nějaké úhlově naklopené podpory a nechceme, aby nám zasahovaly do půdorysů již vytvořených podpor pod potřebnými plochami. Samozřejmě, pokud vytváříme například blokové podpory, ty mohou být sami o sobě nedostatečné z hlediska jakéhosi odvodu tepla, obzvláště při tvorbě součástí, které mají veliký přírůstek plochy napříč jednotlivými vrstvami. Proto můžeme využít tohoto druhu vizualizace a ručně popřidávat například konické podpory, které nám odvod tepla zlepší. Přepnutím do karty Support Generation se mi zobrazí celá řada dodatečných funkcí, které nabízí software Magix pro přidávání nejrůznějších typů podpor. Já vyberu pouze jakousi zjednodušenou funkci přidání konických podpor. Nadefinuju základní parametry. 1,1 řekněme. A příkazem indicate zahájím manuální přidávání těchto podpor. Další. Označené podpory. Přepnu view all support, tak abych viděl všechny podpory. Mohu ještě vypnout part projection a pohybem napříč jednotlivými vrstvami mohu přidávat konické podpory pro odvod tepla v kritických oblastech, kde se očekává vysoký přírůstek materiálu.
je zcela patrné, že pro součástí určené k výrobě by bylo třeba preciznějšího nastavování a preciznějšího umísťování tady těchto podpor, avšak pro účely ukázky je tady tento druh přidávání podpor optimální. Přidám ještě jeden. Volbu potvrdím. Přetočím si to. Můžu se podívat, jestli jsem spokojen. Tak, to bychom měli. Ještě se přepnu do Support View, vypnu možnosti řezu jednotlivých podpor. Nechám je zobrazené všechny. A opustím editaci podpor tohoto dílu. Ne, nepotřebuji ukládat. S tímto dílem již nadále pracovat nebudu, proto jej mohu skrýt a dát se do jiného, řekněme možná více naklopeného tělesa. Tento model je ideální. Trochu si ho přiblížím. Podobně jako v minulém případě, i zde použiji ke generování podpor a automatického způsobu. Support Generation, Generate Support. Jak je možné vidět, úhel naklopení kola způsobil, že některé lopatky se obejdou již zcela bez podpůrného materiálu. Přibylo zde také spousta liniových podpor, které převažují oproti blokovým typům. Překlikáváním mezi jednotlivými typy podpor vidíme, že některé podpory téměř splývají mezi sebou. Ku příkladu zde je to dobře patrné. Když se podíváme ještě dál, najdeme další podpory, které splývají takřka celé. Tento problém se dá vyřešit funkcí, která se skrývá v rozšířeném nastavení, tvorbou naklopených podpor. Zaškrtneme políčko. Můžeme zadávat přímo úhel nebo délku naklopení, nebo můžeme použít interaktivní zadávání, kdy podpory naklápíme přímo tažením jedné z os souřadného systému. Větší úhel naklopení sebou nese rizika zborcení při stavbě a také nepříjemnosti s vyšším zástavbovým prostorem, jak je patrné i zde. Pro jakousi úsporu místa můžeme použít i, ještě zkusíme narovnat. Pro jakousi úsporu místa můžeme použít i narovnání těchto podpor, dejme tomu od vrchu o například 4 mm. Vidíme, že podpora se stále ještě nedotýká další lopatky, tudíž by nemělo být problematické odstranit tuto podporu po výrobě a zároveň jsme uspořili opět trochu místa. Vrátím se zpět, jedu z editace. Toto kolo již nadále nebudeme potřebovat. Vybereme si naklopené needitované kolo, původní schováme a na tomto díle si ukážeme možnosti manuálního editování podpor. Karta Support Generation, Manual Support. Tak, přepl jsem se do režimu manuálního editování. Přesunu se na spodní stranu oběžného kola. Příkazem pro výběr dílčích ploch začnu vybírat
plošky, které budou s jistotou vyžadovat nějaký podpůrný materiál. Dejme tomu ještě kousek. Tak, to by mohlo pro ukázku stačit. Přepnu se do karty Surfaces a příkazem Create New Surface vytvořím z dílčích ploch jedinou plochu. Potom kliknutím na blokové podpory vytvořím blok podél celé této nově vzniklé plochy. A podobně jako v minulých případech i zde mohu v kartě Support Generation Add Cone přidávat konické podpory, příkaz Indicate, v místech, kde budou vyžadovány. Tak. To může stačit. Mohu se podívat na výsledek ze všech stran. Konické podpory můžeme přidávat i ke krajům lopatek oběžného kola. Například sem. Se mi podaří přetočit obraz. Tak. Pro ukázku vyberu další plochu. Vybereme ploch. Vnitřní stranu lopatky. To asi není úplně ideální plocha, ale to nevadí. Přepnutím do Surfaces vytvořím novou plochu, které přiřadím blokovou podporu a obdobným způsobem bych postupoval i při tvorbě všech ostatních podpor pro plochy, kde jsou podpory vyžadovány. Tím se teď ale nebudu zabývat, ukončím editaci podpor. Tak, po dokončení editace podpůrného materiálu bych mohl odeslat data k výrobě v kartě SLN 280HL, kde bych využil funkce build, která by mi informace odeslala do samotného přístroje. Avšak tomu by měla předcházet celá řada nejrůznějších průzkumů v kartě Analyze and Report, kde bych měl zkontrolovat distribuci vrstev, výrobní čas, potřebný objem materiálu a podobně.